Hoši, teď si to přirozeně úplně říká. O to. Co? Hello? Hello? Hej, nedáme tady ten kraj? Takhle? Ne. Proč? Jde na hovna. Proč? Jdem na farmu. Dobrý den. Dobrý den, jdem na farmu, jo? 3, 2... Jde na hop. Když jen souhlasím, nečo. A já si tam chcipnem. Čo, to je dálka, hopu, to je dálka, dálka, dálka. Jasně, že to nevíme, ten tvoje, proč by to dělalo. Protože já jsem dobrý jak píče, to je poprvé v životě, co jsem přesně doplatil tam, kam jsem chtěl. Co jsem to zase zhal, píče, já tady na všecko klikám rychlo, abych to měl... Píčo, mě tady bude chtěl zabít, vole, buzerant. Normálně mě chtěl zabít, vole. Pokud tady se hrajou sami motorovky, ani neslyším, vole. Tady je borec u mě, vole. Jebat. Je to? Já jdu za tebou. Musím pomoct. Myslím, že vylezl ven. Já tady mám zóny. Zombík, zombík! Piču, spanáko, já. No, já mám boje. O, zabil, boje. Já mám bedničku, jestli chceš. Mě to zase zazalo. What the fuck? To bylo tady, co to zase? To je zakepené furt. On ani neměří to brokárnou na mě, vole. To jsou zombie, vole. Ale zabil jsem dva, vole. Pičo pr... Tady by měly být dvě vakcíny někde, vole, kde je to. Vy jste mrtví oba. Jedna. Tady jsou borci, když tak na modré dva. Druhá, to by dvě vakcíny. Pochu, to je dvě šance proti těm zombíkům, vole. Proč, ty tam nikoho nemáš? Já nevím, jsou zombík, vole. A jo, piča. A tady jsou dva, tady je. Já jsem pičo si neotevřel padáčisko, vole, já jsem kokos. Zdvihnu! Zdvihnu! Turci? Turci, zdvihli mě. Turci! Ochu, já jsem pičo zvo. Zdvihni mě, Dušane. A jak, vole, oni tady kempí, vole, z baráku, vole. Jo, bys... Na každé jinde. Teď se to divapnu, vole, to nemá cenu. Já jdu za váma a dáme to, vole. Jasný, jasný. V pohodě. Oni ví ho, že instant. Já mám chudy si, když trefím borca, jsme tady dvakrát brokovní, co? On nechci, ne, ale na pohodu. Zombíka, tam sereš 8 nábů, brokár, nic. Ty, dvě rány, ležíš, vole, v pohodě. Už já to mám čas. Tam je furt tým barníku. Kde? No tady. Vakcínka. Je tam jeden v tým baráku na modré. A druhé tam padá někde asi. Je zavřené podle mě. Vlez do baráku, vlák, vole. Proč vyháš do něj? Pičo, koňu, já tě zavřu. Dobrý, já jsem to zabil, dobrý. To je ten mongol, co on dělá, vole. To je to úplně celý posral, vole. Já jsem ho ale zabil, vole, dostal jsem vakcínu, vole. Já se tebou nehrám. No, ale zabil zekla tyž, takže... Fakt? Ty jsi úplně neskutečný, debil, vole. Jak jsem ho mohl zabít, vole? Vole. Jak jsem ho zabil, vole? Já nemůžu zabít nikoho, vole. No ale ti, no to je jedno, já to nebudu vysvětlovat, to nemá smysl. Mě co se stalo, mě to vysvětlí, vole, mě to zajímá. Protože mě zajímá, co jsem udělal, vole.
On ho chtěl zabít, ty jsi ho sekal, on ho nemohl zabít kvůli tomu a pak tě pak zoblokl, když po něm střílel Borec druhého. Ale prostě... já jsem ho zabil tam toho. No, ugratuluju, vole. To je hned. To se hned stává takový věc. On udělá přesně všechno naopak v ten moment, vole, úplně přesně. Hele, já jsem šel pro svoje vyšší cíle, vole. Ježi, on tam ho 5 let hledá v tým baráku, ho nemůže najít, vole. A až to jde kde po ně, tak to celý ze sebe, vole. Končí, vole, s koronavirusem. No, jde po tebe zombie. Tak teď nevím, co mám dělat, vole, protože čo, vy jste pryč, vole, a... A on si tam běhá veselé, spokojeně, někdo po něm jde, vole. No to ani nebudu komentovat. Já jdu někam pryč, vole. Pičo, pičo, pičo! Hoši, rychlo vakcín. Dobrý, že nemyslíte vůbec, vole, ten zombík. Není, no já jsem... Co skočí tomu borcovi, vole? Aj, vy, vy. Duchu, to si dělá prdel, vole. To není možný tady tohle toho. Proč na něho ten borec půjde čekal, vole? To je prostě nějaký retard, vole, úplně. Já nevím, co to je za lidi, který se... Já to přitahuju, vole, tady toto, vole. Pičo, kde ta vakcína? Vypadl, na střeše, vole. Duchu, to zní úplně, vyřízené tady z té hry. On všechno dostane, úplně všechno. A ještě všechno přežije, vole. To, co mě tam udělal v tým baráku, píče, já jsem myslel, že ho zabiju, vole. Ale mám 5 kilisek, vole, takže dobrý, vole. Ty vole. To tady nikdo je, vole, tak já nevím. To jsi mrtvé, no. No ty je, vole. Orchu, ne, já zákonem znám. Prostě, vole. Počkej, tady jsou vakcíny někde, tady jsou... Kde jsou ty vakcíny, vole? Tady jsou, pičo! A ty tady psal, že jsou tady vakcíny. Protože ti už se vrát ten zombie před tebou, vole. Orchu. Orchu, jak on může mě pitu, jak, vole? No tím, že vraždí ti spolu hráče svoje, vole. Ne. Orchu, vakcíny zmizí, jo! Pičo, před... Konečně. A to jsem si dobře zahrál teďka, vole, viděli jste to? Vidím, tak na 1000 her dopředu, po tady, co jsem viděl, vole. Jak ten Borec tam čekal, vole? Dojdu zabít tam v lesisku, že? Na něho hledím, vole. Úplně retard, vole, ještě horší jak kuň, vole, to neuvěřitý, vole. Já nevím, to prostě, to okolo, jak běží, tak prostě asi tak koní si tam okolo něho, prostě ze všech lidí okolo dělá retardy, jenom my jsme i vodní, vůči tomu, nebo já nevím, vole. To samý, on vleze do gulagu Borec proti němu hned minus 60 IQ v Neptudonu, vole. To nechápeš, vole, co se děje, vole. Tebe borci už ví, oni tě nevleze, že ochu, špičko nosu za rohem drtí tě kůň tam. Ten celý tým kolem něho proběhne, ani si ho nevšimne, vole. Borec tam na něho hledí 6 let, co to je, to jsem ještě v té hře neviděl, tak ho to zabil. Ne, ochu, to je prostě moc, vole. Čo to nebudu komentovat, to se udělal v tým baráku. Och, on prostě ne, on nevěděl, která by je, vole. Och, já tam začnu šít do borca, on bych to před rypakem zavře dveře, vole. Já jsem to, on si stoupil před tebe ještě, aby se do něho nemohl sypat. Já jsem říkal, ty vole, já jsem se divil, že ty jsi nenadával. A říkám, že to prostě nenadával. Protože já jsem měl totiž pro nohu, vole, tak já bych to šel tak svítit, vole. To bylo úplně krásný, vole, já jsem si borca vypl na klid, vole. Och, a pak tam pleze, vole, a zombie mě umlátí, vole. Ještě nahrávám, vole.